Dobrý den, vážení diváci, kolegyně a kolegové. Já vás vítám u dalšího z webinářů, který je tentokrát zaměřen na téma postavení asistenta pedagoga. Webinář vzniknul v Národním pedagogickém institutu v rámci projektu APIP. Určení je především pro uvádějící učitele nebo management škol. Jako odborníci na toto téma jsme pozvali školní psycholožku, speciální pedagožku, také lektorku dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků, paní Alexandru Kiml. A já jí tímto děkuji za její čas a hned se na ní obrátím s první otázkou. Kdo je to asistent pedagoga a jaké konkrétní pozice se pod tímto označením ve škole rozumí? Dobrý den, já děkuji za pozvání a hned se pustíme do první otázky, kdo to asistent pedagoga je. Jednoznačně pedagogický pracovník, jak nám říká zákon o pedagogických pracovnících, to znamená, že z hlediska pedagogických povinností má naprosto ty samé jako jiný pedagogický pracovník, přesto jsou vzhledem k jeho pozici specifické. Čím je dána ta specifičnost? Specifičnost je dána tím, že zákon o pedagogických pracovnících v paragrafu 20 rozlišuje dva typy asistentů pedagoga. V odstavci 1 je to asistent pedagoga pro vyšší úroveň činnosti, pro takzvanou přímou pedagogickou činnost ve třídě, ve které se vzdělávají žáci se speciálně vzdělávacími potřebami. Tento jedinec musí mít minimálně střední vzdělání s maturitou a odpovídající pedagogické vzdělání, které zase v té minimální rovině je zajištěno kvalifikačním kurzem pro asistenty pedagoga. Pro tento kvalifikační kurz jsou vydávány standardy ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. A pak máme v tomto paragrafu odstavec 2, kde je druhý typ asistenta pedagoga pro nižší úroveň činnosti. Tento asistent pedagoga vykonává pomocné výchovné práce ve škole nebo školském zařízení a stačí mu jenom výuční list, případně základní vzdělání. A podmínkou je zase teda absolvování kvalifikačního kurzu pro asistenty pedagoga, kde tento kvalifikační kurz má zase své standardy, jsou odlišné od toho pro tu vyšší úroveň činnosti. Jak to poznáte? Jestli se jedná o asistenta podle odstavce 1 nebo podle odstavce 2. Je to jednoznačně dané v doporučení pro vzdělávání, které škola obdrží od školského poradenského zařízení ve chvíli, pokud je tam jako podpůrné opatření stanovena přítomnost dalšího pedagogického pracovníka, asistenta pedagoga, tak je tam i napsáno, který ten typ to je. To znamená, jestli to je podle paragrafu 20 odstavce 1 nebo paragrafu 20 odstavce 2. A také tam naleznete teda tu výši úvazku, na kterou potom získáváte normovanou finanční náročnost. To znamená peníze, ze kterých ho budete hradit. Odpovídá tomu i určitý poměr nepřímé pedagogické činnosti, které jsou právě hrazené z té normované finanční náročnosti. Vy jako ředitelé můžete asistentům pedagoga dát i vyšší míru té nepřímé pedagogické činnosti, ale ty hodiny navíc musíte uhradit z jiných zdrojů, nikoli z těch podpůrných opatření prostřednictvím té normované finanční náročnosti. Asistent pedagoga je podpůrné opatření a podpůrné opatření je něco, čím se rozumí nezbytné úpravy ve vzdělávání a ve školských službách, že vzdělávání jsou služby, které odpovídají zdravotnímu stavu, kulturnímu prostředí nebo jiným životním podmínkám žáka nebo studenta. Týká se to žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, kteří mají právo na bezplatné poskytování těch podpůrných opatření školou. Takže nemůžeme jako ředitelé říct rodičům, zákonným zástupcům, to vzdělávání toho vašeho dítěte je náročnější, tudíž je potřeba, abyste si něco připlatili. To nepřichází v úvahu. A právě proto, že to dítě
ten žák, student nemohou za to, že mají speciální vzdělávací potřeby, tak je tam uplatňován ten princip rovnoprávnosti, takže k tomu, aby mohli naplnit své vzdělávací možnosti, uplatnit a užívat svá práva na rovnoprávném základě s ostatními při tom vzdělávání, tak jsou jim poskytována ta podpůrná opatření. Toto najdeme ve školském zákoně. A vyhláška 27 z roku 2016 o vzdělávání žáků se speciálně vzdělávacími potřebami žáků nadaných a mimořádně nadaných. V paragrafu 5 obsahuje celý paragraf, který se týká asistentů pedagoga. A tam máme jasně psáno, že to je osoba, jedinec, který poskytuje podporu jinému pedagogickému pracovníkovi při vzdělávání žáka nebo žáků se speciálně vzdělávacími potřebami v rozsahu podpůrného opatření. Takže tam máme jasně dáno, že to je pedagogický pracovník, tudíž se řídíme zákonem 563 o pedagogických pracovnících, jak jsem o něm hovořila před chvílí, například co se týká těch požadavků na vzdělání, že poskytují podporu teda jinému pedagogickému pracovníku při vzdělávání a v rozsahu podpůrného opatření. To podpůrné opatření, nebo respektive ten rozsah toho podpůrného opatření zase najdeme v tom doporučení pro to vzdělávání. Ve škole se můžeme setkat ale ještě s jednou pozicí, což je pozice školního asistenta. A to je pozice, kterou najdeme pouze v projektech OPVVV. Nehovoří se o ní ani ve školském zákoně, ani ve vyhlášce 27 z roku 2016, ani v zákonu o pedagogických pracovnících. A to z toho důvodu, že školní asistent je nepedagogický pracovník. Co teda školní asistent dělá? Poskytuje nepedagogickou podporu přímo v té rodině, třeba při spolupráci s rodiči, tak, aby to mělo dopad na přípravu na vyučování. Třeba pomáhá s organizací času, kdy a jak je vhodné se učit, úpravou pracovního prostředí, vůbec motivace k tomu učení, aby ten žák sám se chtěl třeba více učit a více toho naučit. Poskytuje takovou tu formativní zpětnou vazbu žákovi nebo studentovi při té podpoře a přípravě na školní práci. Samozřejmě toto všechno v té rodině probíhá se souhlasem rodičů nebo zákonných zástupců. Školní asistent také zprostředkovává komunikaci mezi školou, rodinou a případně komunitou, tak, aby to mělo dopad třeba na pravidelnou školní docházku těch žáků, aby lépe znal to prostředí, ve kterém žák vyrůstá, aby docházelo k přenosu informací mezi rodinou a školou. Pomáhá v překonávání takových těch bariér mezi školou a rodinou, které by mohly vyplývat z toho odlišného kulturního prostředí nebo z toho, že ten žák má jiné odlišné životní podmínky. A školní asistent pomáhá při rozvoji mimoškolních a volnočasových aktivit. Podporuje přípravu toho žáka na vyučování, pomáhá rozvíjet čtenářské kompetence, podporuje rozvoj nadání toho žáka. V mateřské škole může pomáhat při nácviku jednoduchých činností, svlékání, oblékání, hygiena, stolování. Samozřejmě tam patří i administrativní a organizační činnosti, které prostřednictvím kterých poskytuje podporu tomu pedagogovi, tomu učiteli, ale tyto činnosti nejsou hlavní pracovní náplní asistenta. A když, tak cílem je, aby učitel získal více času na vlastní individuální práci s žáky. Proto je vhodné nezaměňovat pozici asistenta pedagoga, kde se jedná o pedagogického pracovníka a o školního asistenta, kde se jedná o nepedagogického pracovníka.
jak správně nastavit komunikaci mezi asistentem pedagoga a tím pedagogem. A může uvádějící učitel nebo zástupce vedení školy fungovat jako nějaký mediátor vztahu mezi tím asistentem a pedagogem? A jak jim může pomoci s nastavením komunikace například? Komunikace, zejména funkční a efektivní komunikace, je velmi důležitá pro to, aby se nám dařilo. Dařit se nám má to vzdělávání a tam jednoznačně komunikaci vynechat nemůžeme. Ředitelé škol mohou napomoci k tomu, aby ta komunikace opravdu byla funkční a efektivní, tím, že jednak vymezí určité kompetence, pravidla, jak bude fungovat spolupráce mezi učitelem a asistentem pedagoga. A sem třeba patří jako jedna ze základních věcí to, že asistent pedagoga ví, jak bude hodina vypadat a co se od něj očekává, co od něj učitel, který hodinu vede, očekává. To znamená, že ředitelé budou vyžadoval, aby probíhala setkání mezi učitelem a asistentem pedagoga, kde si vzájemně řeknou, proberou, prohovoří, jaká ta hodina bude, kdo bude mít jakou úlohu, jakou roli, kdo co dělá, ale také i jaké případně pomůcky, kdo připraví, zajistí, případně nějaký další materiál, který bude potřeba. S nastavením pravidel třeba tak, že to bude běžná součást, řekněme, rozvrhu, byť v té nepřímé pedagogické činnosti. Často se setkávám s tím, že učitelé na druhém stupni chodí a říkají, no ty prvostupňáci to mají jednodušší, protože jsou s tím asistentem celý den, tak si snadno najdou nějakou chvíli, kdy si tohle to řeknou a kdy si společně tohle to poví. I učitelé na druhém stupni mohou mít tento prostor. Buď ráno před začátkem vyučování, někdy určitě by našli někteří stejný čas po vyučování, ale je také možné využít nějaké dálkové formy dálkového přístupu, ať již prostřednictvím Skypeu, WhatsAppu, Teamsu, Svitu, Classroomu, prostě těch prostředí je spousta. My jako ředitelé bychom měli vždycky chtít vědět, kdy tato schůzka probíhá, s tím, že i my do ní máme přístup. Nejenom proto, aby probíhala ta kontrola, protože někdy je kontrola potřeba, ale třeba i proto, že bychom mohli být metodicky nápomocni k tomu, aby tato spolupráce, tato komunikace fungovala opravdu dobře a efektivně. A pedagogy, ani teda učitele, ani asistenty pedagoga nezatěžovala v míře větší, než je nutné. Co určitě nelze od asistenta pedagoga ve třídě očekávat? Nemůžeme očekávat to, že budou samostatně vyučovat. K tomu nemají ty kompetence, protože nemají často, teda většinou, to odpovídající vzdělání, proto aby to nové učivo těm žákům předávali. Pokud má asistent pedagoga vyhrazenou zodpovědnost za bezpečnost jednoho nebo určité skupinky žáků, tak nemůžeme očekávat, že jenom tím, že je někde přítomen, tak automaticky bude zodpovídat za tu bezpečnost i u těch žáků ostatních. Nebo to, že nemůžeme očekávat, že některé věci bude dělat automaticky sám, protože třeba předtím jsme měli asistenta pedagoga při té výuce v jiné osobě a tento asistent pedagoga to přece dělal. Takže zejména na počátku zaměstnávání toho asistenta pedagoga nelze očekávat, pokud ta očekávání vzájemně nevyjasníme. Musíme brát někdy i v potaz, že zejména asistent pedagog, který je na počátku své kariéry, tak může třeba prožívat i nějak
nějaké obavy, strach, aby něco neskazil, neudělal špatně. Často také sám neví, co všechno může nebo nemůže dělat. A zejména na druhém stupni, kde se toho vyučování účastní více těch pedagogů, tak každý z nich má jiný přístup. Takže je tam i taková ta rozdílnost toho, co ten, který pedagog právě od něj očekává nebo žádá. Takže toto všechno určitě očekávat nemůžeme, ale můžeme předcházet těm zklamáním tím, že si to předem vyjasníme. Jak zapojit asistenta pedagoga do přípravy, realizace i hodnocení výuky a co od něj očekávat, jaká by měla být jeho ideální činnost? Už jsme hodně hovořili o té přípravě. Právě tyhle ty schůzky, to setkávání, vede nejenom k tomu, že si naplánuji, co já konkrétně dělám, ale právě si tam i rozdělí asistent pedagoga a učitel role, kdo co zabezpečí, kdo co zajistí, jaké pomůcky je třeba potřeba připravit při vzdělávání těch žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, jaké třeba pracovní listy by bylo vhodné, ze kterých vybírat nebo alespoň zkompletovat nějakou sadu, které se tématu věnují, tak aby společně mohli přemýšlet nad tím, co bude nejvhodnější pro použití v té dané hodině. Samozřejmě tahle ta dobrá příprava vede potom k tomu, že o to máme jednodušší tu realizaci, že nám to lépe plyne. A z mojí zkušenosti to je tak, že časem se ta spolupráce mezi učitelem a asistentem může rozvinout až do takové míry, kdy stačí někdy se v hodině na sebe podívat a oba ví, co v tu danou chvíli je potřeba udělat a je to v takovém tom souladu, v tom, že oba dva tu danou chvíli dělají opravdu to, co je to nejlepší. O hodnocení jsme už hovořili, takže hodnocení souvisí opravdu s tím, že zodpovědnost za vzdělávání má pedagog, ale neznamená to, že by asistent pedagoga nemohl hodnotit. Nehodnotí vzhledem k výstupům a ke kompetencím, ale určitě tam ty možnosti hodnocení jsou. Může využívat formativní hodnocení, kde žákovi poskytuje zpětnou vazbu o tom, co se mu daří, kde na té cestě za tím cílem se momentálně nachází a co ještě může udělat pro to, aby k tomu cíli došel, aby dané učivo zvládl v rámci těch svých možností a schopností, které má. Může využívat i alternativní hodnocení, různé piktogramy, obrázky, stupnice. A je potřeba si se zákonnými zástupci žáků, případně s tím zletilým žákem, jednoznačně vyjasnit, že ty výsledky toho vzdělávání hodnotí učitel. Ale ten proces toho vzdělávání těch určitých formách a určitými způsoby hodnotí i ten asistent pedagoga. Právě proto, aby se ta osobnost žáka formovala a rozvíjela tak maximálně, jak je to možné. Jak vést společnou komunikaci s rodiči a kdo ji vede? Zdali především pedagog nebo asistent pedagoga? Spolupráce s rodinou žáka je velmi důležitou součástí práce asistenta pedagoga. Ať už u žáků, kteří mají zdravotní postižení nebo znevýhodnění, a velmi důležitá bývá právě u žáků, kteří mají sociální znevýhodnění. Když máme žáka s tím zdravotním postižením nebo znevýhodněním, často to bývá tak, že ten asistent pedagoga se téměř dennodenně setkává s rodičem právě proto, že si předávají ty informace, základní informace, ať již o tom aktuálním zdravotním stavu toho dítěte nebo o potřebách toho žáka, o tom, jaké učivo jsme probírali, jaké je potřeba jeho procvičování, na co se třeba zaměřit a kam se ještě nevydávat při tom procvičování. Velmi důležitá může být podpora asistenta pedagoga při dlouhodobé nepřítomnosti žáka. Například v době hospitalizace, třeba po nějaké operaci, při té rekonvalescenci nebo při dlouhodobém onemocnění.
takovém období může asistent pedagoga žákovi donést zadání probírané látky, případně po dohodě s rodiči s ním třeba i část toho učiva v domácím prostředí zopakovat. Samozřejmě i přináší takové ty informace ze života té třídy a zase zpátky od tohoto žáka té třídě přináší nějaké informace. U těch žáků s tím sociálním znevýhodněním někdy může být poměrně hodně obtížné navázat ten kontakt s rodiči žáků. A pro ten kontakt bývá důležité, aby asistent pedagoga měl aspoň základní informace o tom sociálním zázemí. Zejména u rodin žáků z etnických nebo národnostních minorit je fajn, když asistent pedagoga zná taková ta kulturní specifika té dané rodiny a té dané kultury, aby právě v té komunikaci s tou rodinou dokázal tato specifika zohledňovat a hledat tu nejschudnější cestu při naplňování těch vzdělávacích potřeb. Jsou různé formy toho kontaktu s tou rodinou, ať už právě to denní, právě v těch ranních hodinách nebo při tom vyučování, v budově školy, před školou, ale mohou to být právě i taková ta, řekla bych, delší setkání, není to jenom to krátké ráno, odpoledne, kdy často učitel společně s asistentem pedagoga a zákonnými zástupci toho žáka hovoří o tom procesu toho vzdělávání, řeší nějaké konkrétní potíže anebo aktuální úkoly, které čekají. Samozřejmě tohle má předpoklad toho, že je vytvořený nějaký důvěrný vztah mezi těmi pedagogy a rodiči. Tomu, aby se ta důvěra vytvořila, právě může přispět i ten asistent pedagoga těmi krátkodobějšími setkáními. A ten kontakt může probíhat i v té rodině, může to být v tom domácím prostředí, v průběhu buď nějakého doučování, anebo právě třeba, když učitel zajde do té rodiny při té dlouhodobé rekonvalescenci, nebo po té hospitalizaci toho žáka ve zdravotnickém zařízení a žákovi vysvětluje tu novou látku a společně se domlouvají na tom, jak třeba asistent pedagoga bude docházet, aby došlo k procvičení a k upevnění toho učiva. Jak uvádět asistenta pedagoga a kdo to ve škole dělá? Uvedení asistenta pedagoga. Ono to má několik rovin. V první řadě to je to, že ho uvedeme vůbec do pedagogického sboru jako takového. A většinou tohle to mívá na starosti ředitel školy, který vede pedagogickou radu. Často ji míváme v přípravném týdnu. Ale někdy tam je takový zádrhel, že asistenti pedagoga nastupují až 1. září, tudíž nemají povinnost se účastnit pedagogické rady a někdy třeba ani možnost, protože ještě jsou ve svém předchozím zaměstnání. Pak určitě je vhodné zamyslet se nad tím, jestli neudělat třeba krátké setkání hned 1. září, když takzvaně vypustíme žáky ze školy, kde se znovu sejde celý pedagogický sbor a právě nově příchozí členové bývají představeni zbytku pedagogického sboru, aby se všichni s ním seznámili a tudíž nejenom ti pedagogové, kteří s ním budou přicházet v průběhu výuky do kontaktu. Tudíž, abychom všichni věděli, kdo se nám po té škole pohybuje a že to je součást toho našeho týmu. Někdo, kdo k nám patří. A pak, kdo vede ve smyslu, když nám přichází začínající učitel, tak má uvádějícího učitele, takového svého mentora. Jak to máme s asistentem pedagoga? Ono, na některých školách se uvádějící učitele, řekněme, spíše probouzí teďkon tato pozice, není úplně běžná a jednoznačná. A uvádějícího asistenta pedagoga musím říct, že jsem zažila za svoji praxi opravdu spíš zcela výjimečně. A stejně jako se ten začínající učitel potýká s různými záludnostmi
té své profese, tak to má i ten asistent pedagoga. Takže je fajn, pokud máme někoho na škole, kdo už tam je delší dobu, součástí našeho týmu a je v pozici asistenta pedagoga a může právě být uvádějícím asistentem pedagoga pro tohoto nově příchozího, ale může to být i někdo z těch pedagogů, učitelů jako takových. Může to být i někdo, kdo metodicky asistenty vede, ať už výchovní poradce, školní psycholog, školní speciální pedagog, anebo někdo z pedagogů, učitelů, kdo v současné době pracuje na pozici asistenta pedagoga. Co můžeme doporučit uvádějícím učitelům a obecně managementu škol při práci s asistenty pedagoga? Vždycky je dobře si uvědomit to, že asistent pedagoga nebude pracovat jenom nebo spolupracovat jenom s jedním pedagogem, se dvěmi, třeba na prvním stupni, ale že to je někdo, kdo má být součástí celého pedagogického týmu. A proto, aby byla pozitivní atmosféra na tom pracovišti a třeba jsme i díky tomu předcházeli rozvoji syndromu vyhoření u našich učitelů, asistentů a vychovatelů, tak je fajn, když ten pracovník, který přichází, nám jaksi zapadne do toho týmu, který máme. To znamená, vize, kterou má naše škola, mu bude blízká, nějaká koncepce a způsoby práce, které používáme, mu budou blízké. A zároveň by měl mít také i osobní předpoklady, které jsou jakoby vhodné pro tu spolupráci s žákem, který má ten určitý typ speciální vzdělávací potřeby. A určitě by měli si společně najít řeč s třídním vyučujícím nebo s tím učitelem, který té třídě učí nejčastěji, jako na tom prvním stupni. Stejně jako začínající pedagog, tak i ten začínající asistent pedagoga se potýká s řadou situací, na které při svém vzdělávání nebyl připraven, ať už třeba administrativa, která souvisí s jeho prací, příprava na spolupráci s tím pedagogem a i s žákem. Takže je fajn, když má toho svého mentora, toho svého uvádějícího asistenta pedagoga, ale je fajn, když my víme, co se děje, jak to má, jak to zvládá. Takže zajímat se o něj jako o člověka, zajímat se o jeho práci, jak se mu daří, nebo jak se jim ta společná práce daří a případně o jeho potřeby. Můžeme tím výrazně předejít různým konfliktům a nedorozuměním, které mohou vzniknout. Doporučujete společné plánování profesního rozvoje pedagoga i asistenta pedagoga? Nebo jaké další činnosti by měly plánovat společně? Co se týká profesních témat a profesního rozvoje, tak určitě budou oblasti, kde bude fajn, když se v nich budou vzdělávat oba dva, jak učitel, tak asistent pedagoga. Mohou to být směry jako informace o zdravotních nebo sociálních handicapech, jak zlepšit spolupráci asistenta pedagoga a učitele, jak fungovat při komunikaci s rodinou, ale mohou to být i určitá specifika. Já nevím, například metody při vzdělávání žáků s nějakým handicapem. Stejně jako učitelé by měli mít vypracovaný plán pedagogického rozvoje, tak a měli by ho teda aktualizovat podle nejenom svých potřeb, zájmů a zálib, ale samozřejmě i potřeb školy, tak by takovýto plán měli mít vypracovaný i asistenti pedagoga. Já vím, že je těžké, když nám odjedou někam na vzdělávání, ale můžeme právě využívat i formy interního vzdělávání. U těch asistentů pedagoga právě třeba při metodických setkáváních můžeme dělat něco takového jako škola pro pedagogy nebo odpoledne pro pedagogy, kdy prostě jednou za čas, jak si to stanovíme za 2 měsíce, za čtvrtletí. Budeme mít odpoledne, které bude takové vzdělávací, ať již
takže přijede nějaký lektor, který nám bude vzdělávat náš celý pedagogický sbor, včetně asistentů pedagoga, tak ale i tak, že pedagogové, kteří v průběhu prošli nějakým vzděláváním ve vzdělávacích institucích, tak nás seznámí s tím, co se dozvěděli, co je nosného v tom kurzu, zda by bylo zajímavé, aby třeba se proškolili i nějací další pedagogové, protože bychom třeba mohli společně nějakou novou metodu práce začít využívat v té škole a podobně. Takže profesní rozvoj plánovat společně, ale i individuálně u asistentů pedagoga. A jak bychom měli řídit více asistentů v jedné škole? Já bych řekla, že vůbec nijak jinak, než jako řídíme pedagogický sbor dosud. Stejně jako učitelé mají svého nadřízeného, tak, který podléhá potom řediteli školy, tak stejně taky asistenti pedagoga mohou mít takovouto osobu. Může to být právě někdo, kdo je metodicky vede, ale může to být i třeba vedoucí školního poradenského pracoviště. Prostě může to být někdo ze zástupců, budeme mít takzvané zástupce pro asistenty pedagoga. I tyhle ty varianty jsou. Zejména pokud mají nějaké početnější zastoupení v té škole, nemáme tam jenom jednoho nebo dva. Ale zase je potřeba jasně vymezit kompetence, který tento zástupce bude mít, o čem může rozhodovat, o čem již rozhodovat nemůže. A je potřeba o to žádat někde jinde, třeba právě u ředitele školy. Takže řídit úplně stejně, jako řídíme teď svůj pedagogický sbor, jenom vzít v potaz, že tam máme další skupinu, a to jsou asistenti pedagoga. Já vám děkuju a otázka na závěr. Co byste vzkázala dnešním uvádějícím učitelům, ředitelům, vedoucím pedagogům při jejich další práci s asistenty pedagoga? Co vám na závěr všem popřát? Přála bych vám, aby vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami pro vás nebylo zatěžující a nepříjemné, aby asistenti pedagoga byli naladěni na společnou spolupráci, aby dobře byli součástí týmu pedagogů, který máte, a opravdu byli tou pomocí a tou podporou, kterou od nich očekáváte. Ať se vám v té vaší práci a při výběru těchto pracovníků co nejvíce daří. Já velmi děkuji za čas a zajímavé informace o problematice asistenta pedagoga naší kolegyni paní Alexandře Kiml. A budu se s vámi těšit na setkání někdy příště u některého z našich dalších webinářů. Nashledanou.